Nazdar lidi, zdraví vás Polárkáč, jenom u jednoho extrémně rychlého videjka. Chtěl bych se vás všech zeptat, protože mám v hlavě, jako už hodněkrát, takovou myšlenku o výukovém webu. Já hodím do popisku videa odkaz, kde bude formulář. Ten formulář vidíte tady na té levé straně. A moc bych prosil, aby ho co nejvíc z vás vyplnilo, vyjádřilo se k tomu. Protože si myslím, že českých výukových webů kvalitních je pomálu. A já bych tak nějak chtěl prostě udělat výukový web, kde opravdu najdete co nejvíc materiálů, který byste mohli použít, jak třeba ve škole, nebo kdekoliv jinde, v práci, když prostě budete něco potřebovat, tak aby tam jste našli ty věci, které potřebujete. Měly by tam být na tom výukovém webu nějaký úkoly. Ještě nevím, jakou formou to bude, protože zatím je to opravdu všechno v plenkách. Ale přemýšlím o tom, že třeba byste si tam mohli právě nahrát, já nevím, ty zdrojáky. Na serveru by se to zkompilovalo, spustilo, otestovalo na nějakých datech a tak dále. To ještě by se muselo všechno promyslet. Ale zatím by mě opravdu zajímalo, jestli byste byli rádi za takovýhle ten web, jestli byste ho vůbec využívali a co vy byste očekávali od toho webu. To znamená, jak je tam, jaká funkce by zde nesměla chybět, tak tam vyplňte i, co byste třeba od toho očekávali, co byste tam prostě chtěli a tak dále. Takže moc prosím všichni z vás, kteří se na tohle video koukněte, prosím, věnujte těch 5 minut na to vyplnění. Opravdu víc vám to nezabere, si myslím. Maximálně pokud byste se tam opravdu rozepsali, ale víc vašeho času opravdu nepotřebuju, ani nechci vás nějak zdržovat. Takže tak. Tak jo. Já se teda s váma loučím. Těm z vás, kteří to vyplnění, děkuju za vyplnění a někdy u dalšího videa. Ahoj.